tak. A jak ty máš čas s Ivanou? Já dobrý, výborný. Tak ona je šťastná, konečně si mě užije, no. No ale taky jste každý den spolu? Ano, pořád. To seš dobrý. My už přecházíme do siamského soužití, jako. Tak to jste dobrý teda, protože já tohle tak úplně neumím. Ne, my to tak máme a to pak už vlastně ani si neumíš představit, že bys byl jinak než takhle ve dvou. To máš krásný. No, no takže to takhle dělám. No ale, no tak ale ty jsi... Ale je to drahý. No, to je hodně drahá záležitost. No ale tak podívej, to desinfikuješ vlastně jenom pro ten pocit. Po skutečnou desinfekci nejde, když to děláš každý den, tak tam je to úplně mrtvý bakteriálně. No tam to je mrtvý, no. To já mám radost, ale rozumíš, ty přijdeš z města, třeba si jdu nakoupit no. A teď já už jsem tak vadnej, že jsem se dotýkal určitých věcí, takže chodím v zimních rukavicích i v obchodě, takže se chovám jak blázen, pak přijdu domů, meju se 20 minut, normálně ty ruce takhle tyhle ty věci dělám, jo, aby to nebylo. No to pak si to nasprejuju tím, na chirurgický nástroj i tady tohle, tady tu mám celý zapálený. Jo? A proč tady, co tam jako? Protože to mám tam od roušky takový... Tady, vojetý jako. Vojetý. Borouškovaný. Tak si to taky vydezinfikuji tím chirurgickým. A teď mi magistra v lékárně říkala, pane Klepl, já se vám to neměla prodávat. Ale poslouchej, podle posledních průzkumů tím dotekem se to skoro nedá dostat. To ti říkal kdo? To ti říkal kdo? Tady nemachruj, že se to nedá dostat. Jako... Tady jsem se dotkl třeba toho, pak se toho dotkne někdo jiný a přijdu domů, dělám tohle a mám to. Ale koronáč na tohle prdí, on lítá. Takhle, když mluvíš, tak on lítá od tebe ke mně, ode mě k tobě. No a když tak aktivně mluvíme, tak lítá hodně. No a ty jsi ho měl už? Neměl jsem ho. Já taky ne. No, jsme oba ohrožený pořádá. Ale já se furt testuju. Já se tady taky musím tady testovat. Já jsem taky k vám musel jít na testy. A moje dcera Klára, která je milovnice koček, že, tak ta má ještě jednu kočku, tu si vzala sebou, bydlí jinde. To byla taková proletářka a ta chodila kolem mýho baráku a furt mluvila, ta kočka. Ta kočka? Ta kočka mluvila, nadávala mi. Furt. A takhle furt hodinu. Tak si Klára odvezla a teď je s ní slušná. A stichla? Stichla. Opravdu? Ano, úplně stichla. Čili kočka alergik? Ano. To je pozoruhodný. A jak je to možné, to bych nikdy do kočky, kočka údajně lpí na domově, ne na pánovi, nebo co? Asi si ji vadil v tom baráku. Vadím, no a tam ty dezinfekce, oni dělají takový... Občas, víš, že... Jo, ty to tam vlastně... Proto ty kocouři nechodějí dovnitř, protože jak oni to značkujou, tak já jim to, mě to jasný, že ty rohy jsou od nich značkovaný. Tak tam ten sprej na ty chirurgický nástroje jde nejvíc. Cst, a to oni úplně jo, mají čili tyhle... Čili ty vlastně s nima vedeš chemickou válku. Ano. Chemickou válku. Já ti dám ty značkovači, já mám taky značky, já. Ale... To je strašně drahá záležitost, ale ten sprej na ty chirurgický nástroje. No na to, že to je zbytečný, je to ultra drahý. Ti říkám, to není zbytečný. Ale tak tam nebude živý organismus během krátké doby. To si myslí mý děti, že tam bude sterilně úplně. Úplně. A druhá věc je... A v kolik jdeš spát? Já chodím teď spát brzo, v 9 a ve... Ty chodíš spát, tak to už seš v andropauze hluboko. No a v kolik chodíš ty? V 1. To seš mladý kluk úplně. No, teď jo. A vstáváš v kolik? V 11. No jo, ale já mám ještě dětský psotníčky. Já vstávám ve 4. Krmím. No to já taky na záchod. A pak pokračuju dalších 7 hodin. No jo, to máme ty prostatické problémy. Ne, to mě netahej, to máš ty. To máme ty prostatické. Jsme tam dotáhli toho profesora. No tak když jsem viděl, jak furt divadle lítáš. No jak dlouho myslíš, že tady vydržíš teďko? No teď ještě chvíli vydržím. Chvíli vydržím. A pak, když budu sedět na kraji, tak já bych si pak odskočil. Můžu, to nevadí. Tohle je pořad pro lidi, jako seš ty. Jo, takže... Já jsem ti dal taky napít, abys to mohl uspíšit, kdybys chtěl. Ne, ale teď, jak mluvím delší čas, tak zjišťuju, že mám už i ty hlasivky, víš, nejsou trénovaný. Vždyť já jsem hrál každý den a... Já vím, no. A dokonce jsem ty zjistil, že mám trému. Teda tady z tebe ne, ani z vás, já jsem zvyklý takhle, ale... No, tak takhle vypadá velká rodina někdy, ne, no. Ale z divadla, víš, jako že máme hrát, tak z toho mám vždycky trému.
No to je, no tak ale velkou, jakože mám strach, že nedokážu říct ani dvě slova. My spolu tančíme a hrajeme muzikálu Šíleně smutná princezna. Já mu předtančím vždycky ten krok. Předtančím, on se na mě dívá, pak to dělá podle mě a když to spletu občas, tak se zastaví před prosím těma lidma, vás. Ukáže na mě a řekne, tady úplně to podělal. No tak, já vám to uvedu na pravou míru. On tam dělá takový pokus o menuje, který dělá 20 let ve všech inscenacích. To se naučil na té Josefíně v Karlíně, tam to s ním dřeli asi 2 měsíce. A já po téhle trapnosti udělám moderní výrazový tanec ve velmi krátký koncentraci energetický pro publikum, který to často zvedne ze sedadel, že jo? No jo, ale díváš se vždycky na mě, jestli ten rytmus a tohle je v pořádku. Úplně vidím tvoje oči, to je úplně takhle, jo? A já udělám, že jako může. Jo. Když to neudělám nebo to nezvládnu, tak on především řekne, chyba. Podělal to. A směje se, takhle se směje Honza. A lidi z toho mají zábavu, takže my spolu tančíme, ale to už jsme netančili rok. No netančili. A tančit nebudem. A je možný, podívej. No podívej se, no. No to jsou naše začátky to muzikálu. To jsou naše začátky muzikálu. To jsme nevěděli, že zároveň konce, no ale ono se to. Ono se to zvetí, Bobe, neboj se. Akorát, jak říká Ivanka, už jsem to tady říkal, je možný, že herečky ty diváci už ani nepoznají, jestli to bude dlouhá doba. To je tak. Ty to mají ještě lepší, ano. Holky, že jo? No. No a teďko, jak jsou všichni doma a trošku jedí a tak spíš přiberou, než uberou. Takže se může stát, že některý herci budou k nepoznání. No, to je strašný. No, je ale strašný. Tak na druhou stranu, co se dá dělat? Nedá se dělat, musí se to vydržet a ono... Ne, tak to o Puťkovi nebudeme. To je něco strašného. A tam to má sklídnutí třeba 200 milionů, jo? To není jako u nás, že já se ukážu někde, nebo někdo se ukáže na WhatsAppu a má milion a myslí si, že je slavnej. Tam ten Navalný má... Když má na WhatsAppu milion, tak je slavnej. Tady. No tady jo, ale tam to má třeba 214 milionů nebo 50 milionů. A na to já koukám a tím se rozdráždím a zjistím, že ani tam to není dobře. A pak počkej, že ani tam to není dobře, tam to ještě nikdy dobře nebylo, že jo? Tam se čeká, jestli to tam vůbec někdy může být dobře. To je pravda, ale místo toho, abych se díval na nějaký, já nevím, veselější věci, když mě nebaví ani ty staré inscenace, tam vidím kolegy, kteří už jsou po smrti nebo starý. To tak je. A to mi nedělá vůbec. Nedělá, ne, to je pravda, ale tak si máš dát komedii nějakou zahraniční. A to pak, když vidím tebe třeba jako kluka, tak mi to taky nedělá dobře. Já dělám, že ho neznám. Jo, ty, že ho neznám. Já tam vidím mladýho Krause, říkám, to je v háji. Já dělám. To je konec. Ne, to já neříkám, ten kluk, jak kdyby mi z oka vypadl. No. Ale jako já s ním nemám nic společného. To je tolik let, že co já s tím mám co společného. Jinak jsem chtěl pogratulovat tvýmu synovi Davidovi, že je otec. Uh-huh. To mě velmi těší. A jo. Ty jsi dědeček už kolikátý? Čtyřnásobný. Čtyřnásobný. No, já jsem konečně taky dědek. Můj syn Tomáš má Ralfa, jmenuje se Ralf Klepl. Ten vnuk se jmenuje Ralf. Ralf, ano. No to je jméno pro psa jak dělaný. Ralf. A prosím tě... Ralfe, sedni! Ne, jako Ralf bude herec, protože když mu Tomáš řekne Ralfiku, udělej starýho Klepla, tak dělá tohle. Takhle chodí, chodí a dělej si ze mě srandu i s Ralfem. Ale to je snad jediná moje radost teď. Musím se přiznat, když přijedou ke mně s Ralfákem, on je ukecanej po mně. Ještě mu teda nerozumím. Je chudák, takhle to chytil. No, chytil to takhle a už mám i záběry s vysavačem. Ale ne, malej Ralfi. Ano, už jede. Poprvé s hubicí v ruce. Ano, takže to tam je geneticky prostě. Je to daný. No. A ty jsi zjišťoval, po kom ty jsi to chytil? Neptal ses maminky? Měli protože jsme to ještě... Luxi nebyli. Ne, nebyli, ale děďa Kostě, prej, to byl carský důstojník, děďa Kostě se zastřelil, protože měl nějaký problém se ženou nějakou a moje máma říká, ty všechny problémy máš od toho děďi Kosti. No dobře, ale jak se děda Kostě spojuje s tím Luxem? Jako měl rád vývěvu nebo někde, kde proudil vzduch? Nebo... Měl deprese. Deprese. A ty deprese přešly na mě. A kdyby všichni, kdo mají deprese, rádi luxovali, tak je země úplně vyčištěná tady. By byly vyluxované i ulice. Ale řada lidí si myslí, že to je legrace, ale zkuste to. Co? To vysaje všechny problémy z hlavy. No to ne každému asi. No ne, každému už jen řada mužů, mě řada mužů i píše, že to dělají, ale stydějí se to říct. Jo.
A vy jste jedinej, pane Klepl, kdo takhle jedinej, kdo udělal... To jedete a vůbec se nestydíte. Ty jsi udělal coming out v podstatě, Luxovací. Já se ničeho už nestydím. No jste... za to bojuj, to no. Vlastně vy jste taková komunita a ono to má možná i nějaký sexuální podtext. Víš? Sexuální podtext? Ne, jak jsou... Jak to může jsou, mít, já vím, o čem, na co narážíš. Jak jsou dneska ty různé možnosti už, jak si bez ohledu na pohlaví jde o to, jak se cítíš a vnímáš. No tak může... Tak tam je problém, vy to nevíte, ale sám Honza jednou řekl, když byl u mě na večeři po několikátý kdysi, tak řekl, u toho Klepla je problém v rozkroku. Já jsem říkal, že má jenom jednu chybu a to v rozkroku. Ano, to no. Si řekl. Že výborná matka, starostlivej, dobře vaří, jedinej kiksík je v tom rozkroku. Takže... No ale počkej, může to mít sexuální jaksi podtext a to pak by si mohl nárokovat, že jste jako sací pohlaví, nebo já nevím, jak by se tomu říkalo. Maminčina teorie je, že jsem byl v dětství špatně kojený, proto musím furt nasávat. No ale kojila ty maminka, ne? No ale málo mě kojila, málo. Protože nemohla a nebyl musel čas, jsem nebo... pít ten sovětský nějaký sunar, který pak nějakej vytvořil, takovej... že žloutenku jsem měl, spalničky, všecko a strašně málo nasával. Čili takže ty, teď... ty máš ten komplex, že vlastně chceš pořád sát, ano. Ale už ne pusou, ale strojem. Ano, přesně. To je mámina teorie. A měl by si třeba jako i kuráž přiložit to třeba, jako že bys odsál prso někomu? To mě nenapadlo. No, to vidět, na co je. Myslíš? Mě by to teda... No, na to, co jsi mi řekl? No ne, no tak teď mě to teprve napadlo. No. To je možná prso. To, co hledáš. A ty šmejdíš po zemi a přitom potřebuješ... Člověče, ale to není špatný nápad. Prso, jo? No. A rovnou do ledničky. No, no ty šmejdíš s prachem po zemi a možná jde jenom o tuhle tu drobnost. Odsát si trochu toho, co odsát ti chybí. Odsát si trochu té rozkoše a jít dál. No, no toho dluhu to... z dětství. Ano, dluhu z dětství. No. A ty piješ mlíko ještě v tomhle věku? Nepiju už nepiješ. Vůbec, ne, ne, ne. Já jim velmi zdravě. Teď. Jo. Mlíko jsem si zakázal, ale že si vařím, tak vařím, no, abych zase byl upřímnej. Jako není problém teď hodit krkovici na pánvičku, udělat jí, dát si k tomu zeleninový salát a jíst to dva měsíce. Není, no, to já to znám dobře. Jako, to se dá, to je to moje vaření, jo. Ne, aby si lidi mysleli, že... Zase nemůžu furt jít boršť, že jo? To zase, když byla u mě máma, tak jsme měli furt boršť a já jsem musel chodit furt na záchod, protože jsem měl furt průjem. A bylo to z toho boršče? To bylo z boršče. To bylo ty z červený řepy. Ono někdy ta andropauza tohle sebou vleče jako vedlejší takový projevy, ale dobře, no a teďko teda ono se začne možná hrát, až bude hezky venku, že jo? Ano. Na to se připravuješ? Připravuju. Každý večer, ještě před spaním, si otevřu text hry, který hraju ve studiu 2. No, mám tam hraješ. Těch 9 těch her. No. Vždycky si to otevřu a zjistím, ty vole, já nic nevím. Tak to zavřu a druhý den si řeknu, tuhle hru jsem si projel. No, ale... Mám naučenou. Ale úplný vrchol je, že to otevřeš a řekneš, ježiš, to je zajímavý. To si musí přečíst. A přečteš to takzvaně jedním dechem. Ano, no, no. Protože vlastně vůbec nevíš, o co jde. Ano, to se teď bude dít teda. No, ale tak ono se dá čekat, že tak v červnu, ne, když to dobře půjde. Tak já měl naplánováno už ve studiu 2 ten svůj vysavač. Teď v dubnu, no nevím, myslím se, že ne, tak jsem si říkal, dal jsem si bobříka odvahy, že koncem března si zkusím doma to představení udělat pro kočky, že by se dívali jenom kočky. A chci použít místo Sava, jak tam používám to ano. Představení, že bych měl ten sprej na ten ty dezinfekční na ty chirurgické nástroje. A promiň, ten dezinfekční, to je mačkací takovej ten sprej? To je normálně jak sprej takovej, to je velmi drahý. To používají chirurgové na ty nástroje, když ti řežou tělo. A ty už si po čtvrtý řek, jak je to drahý. Já mám pocit, že se vytahuješ trošku. Kolik to stojí teda? Tady ta malinká, no, ta stojí asi 180 korun. No, to kolik... máš vystříkaný hned. No a kolik spotřebuješ těch malinkých za týden? Koupil jsem si jich 5. No, to je 900, no. No tak to vychází tak na den a půl, že to vydržím.
ty tam prodesinfikuješ tisíc denně. No tak denně, třeba jo? Si dělám kliky, to dělám rád, kliku, no. Tak šahaj dveře, pak dělám i venkovní vrátka. Počkej, ale já chápu, že stříkáš někde venkovní vrátka. No tak chodí tam lidi a šahaj na to a volaj tě, Bobe, nebo jo, takhle. Jo, to tam u vás dělá, jo. Bobe, takhle se drže, no, jo. Tak já to ne... A ty hned, jdi do hajzlu, já to tady musím. Prosím, pak tě, přišla mi říct nějaká paní sousedka, že umřel starý ten. No, a no protože nebyl desinfikovaný. No, no. Lepila se mi na to a že chce jít dovnitř, jako hrozně. A ty sprejem. A já jsem hned sprejem. Počkejte, paní, moment. A ona, co děláte? Já říkám, já mám strach, jsem v tom věku. Tohle je velmi zajímavý. A pak je zajímavý, to mě taky zaujalo, že vy si říkáte vlastně Sandra Medojet, že jo? Ano, tohle je přezdívka, jako, pod kterou mě takovou znají. Takovou přezdívku, dejte mi to nahoru. Já tady lidem ukážu medojeda, aby věděli, jak vypadá. To je medojed. A tady si ukážeme medojeda, jak je odvážnej on. Ale on patří mezi vůbec nejodvážnější zvířata vůbec, že jo? Přesně no, tak. Tady mi nejde. Wi-Fi, chybí připojení. No, ale už ho máme, podívejte, jak útočí na toho kozoroha, že jo? On je to právě takovej úžasný cápek, který vypadá, že má všechno tak jako na salámu. A to se vám líbilo, to vás inspirovalo? A to mě původně velmi inspirovalo a tak nějak jsem začala pracovat na té medvědí filozofii, kterou jsem si začala tak nějak jako vstřebávat a ono to vlastně tak jako bouchlo na světových hrách, kdy mi tak začal říkat ten český olympijský tým, že vlastně jako jo, ona je prostě fakt jak ten medojet a když skončil světový hry, tak už mi byl vlastní. Aby se dali čistit ty tetovačky nějak. No počkej, to tetování je velmi pracný, to tady ti asi ukázat. To je asi dohromady tak 45 hodin práce možná. No to mi je jasný, já mám dceru, to bych nechtěla vyčistit. Tetuje. Já o tom teprve uvažuju. O tetování? No. Ale já tady proti to tomu nejsem. To. No jo, tak vy to. To tady vidím vlastně, ano, záda, originál. 25 až 30 hodin. 25 až 30 hodin. Ne, v jednom kuse. Ale tohle je na různý sezení. No tak to se mi líbí. Tohle je ten tým, tohle že jo? Tohle je Octagon výzva. Jo, tady je pan Vémola, kolega Vémola. Mm-hmm. On vás trénoval, nebo co? Ano. On nás jo. Tam trénoval. Aha. No a počkejte, tady máme takový, to mě taky přišlo zajímavý, tyhle ty... A tohle to není úplně ono, ale to tomu předcházelo. Aha. Jo, to je nějaký zkušební takový jako fotka jenom. To jsme zkoušeli, jestli nám to bude sedět dohromady a řekl bych, že to docela ladí. Jsme tak jako barevně sladěný pěkně. No to je nádherný. No. Já to teda taky trošku dělám kvůli Bobovi, jo. Jako jestli to cinkne nebo něco. Zatím nic. Ne, tak dobrý je to, ale není to. Mě Honza zná, kdyby to bylo hodně, tak už bych si k vám sedl a začal by vznikat no, to me too. Za to jsem mohl chodit sedět kdysi mládí. No, on je typický mýtař, ale on se hledem na to, že viděl to první video, tak má trošku ostych samozřejmě. No. A co bys dělal, kdybys měl takovouhle partnerku s vědomím toho, že je takhle dobrá v zápase? Čeče, to nevím, asi bych skočil z okna, protože bych to nevydejchal. To by ta partnerka asi ocenila. Protože to já bych vlastně neměl, ne. To. A Sandro, prosím vás také, vy, když se dostanete třeba do konfliktu s partnerem, No. Tak jak to jako probíhá? Kuchu. Jako... Tak my se do těch konfliktů nedostáváme. No tak, ale... Partner ví, proč do nich nechce, že jo? Jo. No. Jo. No. On ví, no já ho takže chápu. To vždycky tak jako diplomaticky urovnáme. Jo, jo. A nebo řekne, nechme toho. Muž má poslední slovo, ano, miláčku, máš pravdu. Jo. No. No ne, tak ono, jste taková vznětlivá trošku? A domnívám se, že ne. Domníváte. Že v tom partnerském vztahu jsem takový jako spíš kliděs. Jo. A že to je hodně o komunikaci, o porozumění. Já vím, to se také no. Říká vždycky. No. No ale ono by to tak jako pak i mohlo fungovat. Pak někdo přijde s monoklem a když se na tohle zeptáte, tak řekne, to nebudem probíhat. No ne, ale tak samozřejmě u vás si člověk nemůže nevybavit, že kdybyste ho napadla případně, takže jste rovnocenej soupeř minimálně, ne? Nebo co, on taky dělá zápas nějaký? No. Teď se to ukázalo.
No, teď se vydejchej teda nějak a to, že nejdřív se musíš dostat domů, aby se mohl dál léčit. Jo, to se musím dostat domů. Ale prosím vás, vy, když jste to začínala, jste trénovala s chlapama, ne? Nebo rovnou s holkama? Já jsem začala chodit nejdřív na nějaké kondiční skupiny, kde to byla taková jako směska. Měska, no. A kde na to přišel, že vlastně byste na to měla talent, že by vám to šlo? To si přesně pamatuju, tehdejší trenér můj říkal, Sandro, to by to docela jde, asi po nějakém roce. Nechtěla by si zkusit zápasit? Jo. A ve mně vzplanul ten ohýnek a řekla jsem si, jo, to bych mohla. Hele, a teďko takový hypotetický situace, dejme tomu, třeba klepl bude, jako to jsou takový fantazie, jenom třeba přivopili a jednu by vám plácnul. Jaká by byla vaše reakce? Dost překvapená. Protože... No ne, ale myslím fyzicky, reagovala byste? Překvapená, no. já bych zůstala stát a čuměla bych, protože... No, ale jestli by vás to provokuje ten úder zpětný? Já jsem se do žádný potyčky nikdy v životě nedostala. Ne? Od té doby, co dělám ten bojový sport, tak... Vám nikdy. To stačí? No, to, proto ne, to si myslím, to je taková moje domněnka, že tyhle ty lidi... Se ptám kvůli tobě. Ženy, že právě oni se umějí líp ovládat než já, který bych pak no boxoval právě. Každýho. Ale u tebe mám pocit, že by se Sandra ubránila dobře. To jo. To ona by se ubránila. Pozor, protože bych utekla. On by vás mohl napadnout tou rourou od Luxu. Jo. No, nebo to, ale on není takovej agresivní, pokud nepije, tak je velmi míru milovnej. Jo, no. Ale jak se uvidíte, no tak vy byste si mohla najít celou takovouhle partu těch androchlapků. A dělat s nima takový jako no, přechodový věci. Teď jsou yoga po koronaviru. No takový, že je převede vlastně, taková převoznice. Převede prostě, ta holčička takhle nás převede. Převede tou andropauzou až do tý finále. Jo, ženy nás pošlou do prčic, protože řeknou, tak si s ní zůstaň. No. Ta zase řekne, proč bych byla s takovýmhle dětkem, takže zůstanu zase sám. No ale bez té andropauzy už. Ale bez té andropauzy, přejít. Jsi sám plnej síly ano, ano. A dobrý energie. No a vy teď, když jste se zasnoubila, není to tak dlouho, že jo? Od prosince. Odplnou, tak to je čerstvý. No. To je čerstvý. Mm-hmm. No tak jste spokojená, ne? To gratulujem. Tak jsem zasnoubená. No. No. Takže to vypadá, jo, že se budete vdávat. A vypadá to, že se budu vdávat, ještě si to nerozmyslel. No tak teď už se nebudete moc tak prát asi, ne? Proč myslíte? No byste si neublížila. Já si nemyslím, že by jako prstýnek něco měnil. No ne, ale tak člověk, když vidí ty rubanice, tak já si nemůžu představit, že moje partnerka by chodila na takovýhle rvačky. Bych se bál, že si něco stane. Zápasím zhruba 12 let a to, no, není, můj, stačilo, to ne? Není můj první partner. On ne. Do toho se mnou šel, že už prostě taková jsem. Jo. A jak dlouho chcete zápasit ještě? Rok a půl jsem zápas už neměla. A vlastně během toho, co nás tady postihlo, tak jsem měla nějaký sebevhledy, který vlastně mi ukázaly, že já už o to zápasení nestojím. Ale... Já jsem se začala i bát, začala jsem si chtít vážit svého těla, protože opravdu... Tak to máte s Bobem stejný, ten se bojí divadla. Takže jsem v andro... Pauze. Jsem ne, taky? Vy jste byla meno, ale vy ještě nejste. Nejsem. Vy jste ještě, vy až příští vy jste rok ještě v tom prvním stádiu menopauzy, to znamená, vy ještě dáte světu... Ještě dám světu. Světu dítě. A pak budete meno. No, nějakýho Ralfíka. No. A... No ne, tak to tak je, ono, když se to taky dlouho nedělá, taky vás třeba napadlo, že byste mohla dělat něco jiného? Třeba si užívat běžného života a já můžu říct, že to je úžasný. Jo. Já mám čas na spoustu věcí, třeba sama na sebe, to je skvělé. To je krásný. To je úžasný. Takže takové běžné radosti, tancuju, začala jsem tancovat. Jo. A co tancujete? Co mi zrovna řekne lektorka, že mám tancovat, jo. Protože moje... Trenérka je Aneta Antošová, takže vždycky naše královna tverku. Přišla jsem za ní s tím, že bych prostě chtěla začít tancovat, ale že je mi úplně jedno co, že jenom chce, aby nás to bavilo, tak se tak potancováváme společně a je to úžasný. To bych to potancovávání a ten tverk speciálně, to bych dali do toho programu pro Boba. Ne, ale to jo. Moje partnerka Jana chtěla, abychom chodili spolu tančit. No, ale nechodil jsi. Ne, zvládl jsem to odmítnout.
Jo. Ale no, tak... to je chyba. Já vím, ale teď už to nejde úplně, takže ale to mi Jana nabízela, to vidíš, abychom si... spolu chodili na latinsko-americký tance. No, to vidíš, jak se s Androu si rád zatančíš. Já jsem byl kdysi nejlepší na gymnáziu v Rumbě. Kolik to mělo žáků, to vaše gymnázium? Co děláš? Nás tam bylo 60, já byl první. Já byl první v roce 72. Co děláš? Já byl první v Rumbě. V Rumbě? V Rumbě, jak Rumba. Jak se to poznalo, že jsi to vyhrál? Rumba, to na čtyři takový. Ne, ale teď... jak se poznalo, že jsi nejlepší, vy jste v tom soutěžili? Soutěžili. A ty jsi vyhrál? Já byl vyhlášený jako nejlepší v latinskoamerickém tanci Rumba. Yeah. A dostal jsem cenu. A co a tančil jsem s dvoumetrovou holkou, Evičkou, kterou jsem hrozně... Počkej, kolik ti bylo? No, kolik se chodí do... Jo, já koukám na tvý děti. Do tanečník se chodilo... No takhle, 15, 16. Na gymnáziu, no. 15, 16 mi bylo, 17. No. Já byl malinký, vlasatej. No, tak jste to dostali jako komická dvojice, ne? Byli jsme komická dvojice a... Jo, aha, to mě nenapadlo, že jsem to musel... Takže to nebylo vůbec o Rumbě. Oni se asi pobavili, že tomuhle říkáte Rumba, no. Ale to je jedno, no, to podívej, je jedno. Ale k tomu se můžeš vrátit. Ale to vím, že mi Jana nabízela, ať spolu chodíme tančit. A já jsem říkal, mě toho divadla, já ho to mám divadle takhle, že jako ještě dělám divadle, ještě bych chodil tančit, že to mám takhle. Ale Sandra umí tančit u tyče taky, že jo? U tyče tancovat neumím. Ne. To je jednou jsem to zkoušela, je to obrovsky náročný. Jo, máme fotku tady. Aha, tohleto bylo takové to jako... Mimo jiné velmi podobně to vypadá u Boba na hoře. Jo. Akorát tam nemá ty štendry a to no jsou... Moje čtyři... dcera totiž tančila taky a no. Tak jsem tam musel dát zrcadla. Dcera no. Má taneční sálu. Čili je sál to připravený. Je to úplně ready? A ty, no, tam je to... ty tyče já když tak dovezu během týdne. Tam je o to, kdo by je přidělával, aby ne... nevulítli. To no je tak... docela věda, přidělat takovýhle tyče, no aby vydrželi takovýhle holčičky tam se točit. No to je, to... no to bude na tobě. Tak... To má Putin na Krymu. No ale tak tady je vidět, že to jako trénujete, že jo? To byla jedna taková jako zkušební lekce zkušební zatím. Lekce, no ale tak bylo to, pro Boba by to tak bylo zpestření. Tak jakože nejdřív budeme boxovat a pak budeme blbnout na tyči. Já bych šel k tomu tanci spíš. Mně by to jaksi jako vyhovovalo víc jakoby mentálně i pro pocity. A jo, třeba by mohl mít ty rukavice, ale že by přitom tančil. Jako. No. Že by se neboxovalo a on by tančil s rukavicema. Taková směska kleplovská. To je zajímavé. Nová disciplína. No. No. Takový kleplování takzvané. A já bych pak na vás zkusil i svoje... Nějaký zase svoje, vy umíte tohle, mm-hmm. Já bych zase zkusil. Promiň, já jsem zapomněl, co to je, mě to vypadlo, co bys si zkusil? No, jako projev nějaký herecký. Jo, takhle. Jo, já nějaký zapomněl. Romanticko. Jo, že bys vybalil tak... Siriána nějaký. No, něco bych takovýhodle jo, jo, jo. Mým podání. No tak je škoda, aby Sandra hned odešla, to jsem počkat, ale... No, to ale já myslím, že tudy vede cesta, Bobe. Dobře. Přes ten model, co ti Sandra nabízí. Mám výřivku. Aha, jo. Takže ten prvorozený je následník, ano. Ty to mají všichni a oni k tomu pak dostanou. No oni tam jsou pak pnutí někdy právě kvůli těm následníkům. Myslím, že oni spekulují na to, jak to bude postupovat v té rodině, že jo? Tak jí vadilo třeba, když to vezmeme zase na Meghan. Že vy ten... po ní trošku jdete, že jo? Trošku. No. No tak to si přiznejme tady mezi náma jenom. Ona, no... Prostě a jasně, od začátku bylo jasné, že do té rodiny se příliš nehodí. A je herečka. Možná jste, možná... To je hlavní. Bobe, moje obě ženy byly herečky, uklidni se, napíš se tam vody. A... Víte, ono bylo strašně pro mě zajímavé, když jsem sledoval tu svatbu. Já jsem nalil vodu. Děkuju. Ono už tam to bylo vidět, jak ta královská rodina nevychází no tak z úžasu. Vy jste viděl, co jste vidět chtěl, ne? Znáte to. Člověk no, vidí, co vidět chce. Znáte řadu těch svadeb. No. Oni v různých zemích a mají svá specifika a jezdí tam pořád v podstatě ti též příbuzní a tak dále. Ale oni nejprve byli úplně konsternovaní, protože už ta svatba se sice konala ve Windsoru v kapli svatého Jiří, ale bylo tam tolik amerických prvků
včetně toho pastora, který tam oddával vedle arcibiskupa z Canterbury. To byl takový rozjetej, že jo? A oni skutečně nejdříve bylo vidět, že neví, co se děje. Dokonce potom, když vycházeli třeba komentáře nebo fotografie, tak byla strašně zachmuřená královna a u ní byla ta bublina a bylo tam napsáno, když to tak vidím, tak mám pocit, jako by měli selhat brzdy. A pod tím bylo, ale to už tu vlastně bylo, musíme vymyslet něco jiného. A jak ten obřad postupoval, tak jim začalo už docházet, jaký to je cirkus a v podstatě jim jenom cukali ty koutky a už se tomu smáli. Protože oni byli zvyklí skutečně na toho arcibiskupa, který tam byly ty žalmy a vyprávěl. A teď ten kněz rozepěl ty ruce a začal to Jesus a byl tam gospel a stand by me. No, tak oni chtěli dávat najevo tu modernizaci asi. No. A oni prostě byli v šoku úplně, ta rodina. No dobře, a nějaký lapsusy, ale ona ta britská královská rodina je stejně jako nejvíc. Ty ostatní mají království, ale není to zdaleka tak slavný, velký, jak je to není tak významná země, že jo, s takovou tradicí a s Commonwealthem a tak. Oni k tomu přišli v podstatě po první světové válce, protože do roku nějakého 1902 Britové se starali o své kolonie a měli politiku skvělé izolace a do evropských záležitostí se nemíchali. To pro ně nebylo důležité. Ano. Takže tady bylo Rusko, Rakousko, Uhersko a Německo a ty tři rodiny určovaly, co se bude dít a ty jednotlivé země hltaly všechny ty příběhy. Ale první světová válka je vyřadila ze hry. Všechny tři. A Británie se stala tím největším impériem, které tady bylo, takže převzala tu úlohu. Aha. A když si vezmete třeba v polovině 20. století, když padla monarchie v Egyptě a král Farouk odcházel do Švýcarska a Monte Carla, tak říkal, rok 2000 přežijou pět králů. Pikový, kulový, křížový, srdcový a britská královna. Ti přežijí rok 2000, jinak to všechno postupně skončí. Není to daleko od pravdy, co? Nemyslím si, že dneska by už nějaká monarchie asi zanikla. To bylo ještě bouřlivé, v podstatě poslední ještě skončilo Řecko na přelomu 60. 70. By to vypadalo jako mluvící klobouk, divotvorný klobouk. Ona s tou výškou má celoživotně problém. A největší problém řešila, nebo respektive celoživotně, nebo těch 11,5 roku s ministerskou předsedkyní Thatcherovou. To byl boj na život a na smrt, říkalo se. Která bude vyšší, jo? No, Thatcherová byla o centimetr vyšší. Jo, takhle. To znamená, že když docházelo k audiencím, říká se, že už ta první byla v podstatě fiaskem, protože ministerská předsedkyně má větší politickou váhu než královna. Ano. V politickém slova smyslu, ne protokolárním, ne v tom společenském. A říká se, že Thatcherová měla mánii, že vlastně až moc prožívala všechny ty protokolární záležitosti. Takže třeba do paláce přijížděla o půl hodiny dříve. A teď ten protokol vlastně nevěděl třeba, co s ní. Co s ní? Ona má přijet na čas. Počkejte si mezi kabátama zatím. Přesně tak. A dále Thatcherová se vždycky ptala, co bude mít královna na sobě, protože je potom ženě nevhodné, aby měli stejné šaty nebo stejnou návrhářku. A z paláce jich vždycky opět, co je potom. Že královna jí nebude sdělovat, co si vezme na sebe. A budou to manžestráky. Tak, když Thatcherová přijížděla, tak se ukázalo, že už jí nemají rádi ani ti psy. Ona má Alžběta ty své velškoře. Ano, a když se Thatcherová stoupala po tom schodišti, tak psi prý údajně vrčeli vždycky. Že jak to, si to nebyly to nějaký vycvičený psi na Thatcherovou. Ale... Je to možné. V každém případě protokol říká, kolik může být podpatek. Pravý anglický podpatek, čili řekněme nějakých 7-8 cm. Takže když obě dámy šly do maxima, tak Thatcherová byla pořád o centimetr vyšší. 70. a 80. léta Thatcherové taky přála v účesech. Takže Thatcherová si vybudovala tu svoji pověstnou helmu, natupírovala ty vlasy, aby byla zase opticky výšší. No, takový trolej si vlastně udělala. A když vlastně přicházela ke královně, tak musí udělat pukrle. Pukrle, no.
Zase, když přicházela Thatcherová, tak téměř se kolenem dotýkala země. Jo. To by nemělo být, královská rodina si z toho potom dělá legraci, že už to je moc. To je moc, jo. Stejně jako... Já taky jsem se chtěl zeptat, tak kam se mám, jako, jak si mám kleknout? To je přesně dané, to je nějakých prostě 30-40 cm nad zemí. Oni se to učí, že jo, oni se to školej. Ano, stejně tak, jako se nelíbe ruka. Vlastně, já vím, to vím. Jo, tak prostě někteří... To jsem se naštěstí včas dozvěděl. Ale když vidíte... A tady vám jí párkrát někdo přelízne takhle. Přesně. Přesně. Ale když přicházejí... Se vracíte domů mokré jak pes. Ale když přicházejí aristokraté, tak víte, že on se zastaví těch 5-10 cm nad tou rukou a jenom naznačí a jde zpátky. A u nás jsou lízači, no. Taky už, ne, to vím, to jsem se naučil tenhle. No ale kolik rukou jsi měl v tlamě předtím? Hodně, ale teď už vím to, že prostě jenom nad ručkou. Ukáž. No takhle. Na sandře. No na sandře takhle ho udělám. To je zase málo. Ne, já nedělej, netahejte, on mě chce, aby to, takhle se to teď dělá. No, Thatcherová, ještě se k ní vrátím, Thatcherová si třeba musela nejdéle počkat na šlechtický titul. Hmm. Je zvykem, že když odchází ministerský předseda, dostane titul, čili Alžběta si nechala na čas. Na čas. Ale na druhou stranu pořád kormidlovala politikou v poměrně složitém období, takže když slavila třeba 70. narozeniny, tak Alžběta přišla jako čestný host. Mm-hmm. A stejně tak, když Thatcherová zemřela, tak se účastnila posledního rozloučení, což nebylo u všech premiérů, že by královna dorazila. Já jsem se díval, zajímavá byla i návštěva Trumpa, který se tvářil, že on je tam doma, protože jsem si všiml, že několikrát dělal takovýto rukou, že tudy vede cesta, nebo já nevím, co to ukazoval. Oni šli a on dělal takový, tady je kámen a tadyhle je podlaha. Ano. A on jí vlastně ukazoval i, když byla ta čestná přehlídka, tak ona mu vlastně ukazuje svoji jednotku, ale to vypadalo, jak kdyby on jí představoval, koho tam má. A vrcholem všeho bylo zase, když se podává ruka, tak někteří se diví, že to je přežitek, že královna má rukavičky. Ano. Ono není moc příjemné, když se koná velký banket a je tam 300 lidí a 300 lidí vám podá ruku. To by si se udesinfikoval. Jo. Jsi vystříkal pět lahví. Zase jednou se stalo, že jí Charles jako dítě tam přilepil bonbon. Vlastně vyndal si ho z úst, měli podat ruku a když ji podal ruku, tak tam byl ten bonbon a ona to nemohla odlepit prostě z té rukavice a zbavit. Ale já zažil něco podobného za šterkama. No a teď vás čeká prostě těch 300 lidí a vy nemůžete ten bonbon. Jež, jo, prostě teď je třeba každému dát bonbon. A Trump prostě přišel, teď je problém, musí být zase ten stisk adekvátní. Ano. Trump přišel jak dřevorubec, zmáčkl tu ruku, takže tam... No to nevíte, to jste tak odhadoval, ne? No to bylo i to vidíte, jo. Jak prostě ona... Jako jí zmodrala ruka v záběru, jo? No to nemá tu rukavici naštěstí. Jo, jo, ale a že bylo vidět, že to jako vidět, deformuje. To a on ještě dával ze zoralice. A nebo nesmíte dát tu leklou rybu, to zase ona se nemá čeho chytit. Leklou rybu, no, no. No a tak, a co dělal za problém, že moc jí stisknul? Moc, ano, jak dřevorubec. Ale všim jste si, že on s ní jde, u ní? Ano. V paláci a on jí ukazuje, že tady jako jsou cesty. A tady to bude za roh a tak. Tak to už je povahou. Ono... A ještě se tam motal u té přehlídky před tou stráží, před tou gardou. Ano. Kdy ona mu to říká, něco bylo vidět, on to stejně zmrzkal, takže ona opak obešla. Ano. Potom je na místě, že Alžběta má jedinou radost z toho, že každého toho funkcionáře pozve jenom jednou během funkčního období. Takže si říká, teď jsem to přežila a dost. Jo, už ho neuvidím. Jo. Jo, náš prezident zase říkal, otevíral ta témata, která by neměla přijít vůbec na přetřes. No tak jak to s ní máte probrat, když jako to máte v hlavě, no tak... No, ale když vás předem jako instruují, toto není vhodné. No dobře, tak to, on to bere, že jemu nebude nikdo poroučet, on tam přijel jako český král. Asi tak, no, ale, s celou rodinou. No ale no s celou rodinou, no, aby se viděli konečně, no. No. To ale zajímavý. No vidíš, ty bys tam nemohl ani na večeři hostinu, když jsi odbíhal. No. Ale takhle, když je host, že si chce odběhnout, takhle přijede nějaký chlap v andropauze, že si potřebuje... Na korunovaci nebo na takovém obřadu... Ne, myslím třeba na večeři, no na korunovaci nebo... Ne, tam ten si manžel, ten tomu je už 100. Filip, no. No. Teď se vrátil ze špitálu. No a myslíš, že udrží? Tam je otázka, jestli to ještě vnímá, to je jako jeho věc. No nic, já nechci, abych vypadal jako nějaký primit. Ne, tam je vlastně... Tenhle výraz, jestli udrží, to je tvůj nějaký výraz. No ne, že už mám na čase teď. Ty? No.
No, budeme muset končit, pane Rodane, no. Ještě napadlo jako při té večeři. Bohužel tu máme tohle toho chlapka, no. Příbuzný královny, jeden šlechtic německý, je i novinář. A teď vlastně on neznal přímo ten protokol a seděl vedle královny na velké recepci a teď si říkal, no tak to je konec. Ona celou polovinu té recepce s ním nepromluvila ani slovo. On říkal, tak to je jasné, já jsem novinář, neřekne ani slovo, abych to nenapsal. Aha. Ale tam je zase protokol, že ona vlastně půl té večeře hovoří s jedním napravo a pak se zase otočí a hovoří druhou. Ale to on nevěděl, jo? Protože ona nechce měnit témata a nebude otáčet pořád hlavu. Otáče takhle, jo, a ten se bude vracet tam tomu a ona bude vypadat jak nějaká Alenka, co dělala v kadeřnictví, že jo. No.